Good evening. So we will be having today the fourth session, I think, of our seminar, Attaining the Bliss of Chanting. Dobrý večer, teď budeme mít čtvrtou lekci semináře, jak dosáhnout blažnosti zpívání. So I repeat again the purpose of this seminar. Takže znovu zopakuji účel tohoto semináře. The purpose of this seminar is to improve our chanting. Účelem je, aby jsme zlepšili své zpívání. To go from the apparat states of chanting My jsme se dostali ze zpívání na úrovni aparáta to the namabhas stage. na úroveň namabhasa. Namabhas is also called anartha nivritti. Namabhasa se taky nazývá anartha nivritti. The purification of the holy name. Očistné stádium zpívání. The Kanishta Adhikar, he chants in Namabhas. Kanishta Adhikar zpívá na úrovni namabhasa. So we are trying to become Kanishta Adhikar. Takže my se pokoušíme stát Kanishta Adhikar. That and purify our heart. A očistit své srdce. So to come from the apparat stage to the purification of the heart. Že bychom se dostali z toho stádia aparáty na to stádium očišťování. We must give up apparat. Tak se musíme vzdát těch aparát nebo i přestupků. And in the previous session we have been discussing the first offense. Minule jsme rozebírali první přestupek. We are halfway in that discussion. A dostali jsme se do poloviny diskuze o tom prvním přestupku. And we will now discuss in a practical way how to give up this first offense. Takže teď budeme mluvit o tom, jaké jsou praktické způsoby, jak se vzdát z toho prvního přestupku. By looking at the Srimad Bhagavatam Podíváme se na Srimad Bhagavatam. of devotees, the history of devotees Podíváme se na různé příběhy odaných, who committed the first offense kteří udělali tento první přestupek. and how they learned from it. A jak se z toho poučili. And what was the cause of them committing this offense. A z jakého důvodu udělali ten přestupek. So we will go to a few cases Že si probereme několik případů. that we heard already some stories, Už jsme slyšeli různé příběhy minule. and we will hear a few more today. A dneska budou další. But one way to avoid offenses, making offenses towards devotees, Takže jeden způsob, jak se vyhnout přestupům proti odaným, is applying Vaishnava etiquette. je chovat se podle vajšnavské etikety. Vaishnava etiquette means acting on the spiritual platform, acting as a spirit soul. Vajšnavská etiketa znamená jednat na duchovní úrovni, jednat jako duše. A devotee who has realized the exalted qualities of a devotee naturally applies this etiquette. It becomes natural. Odaný, který oceňuje ty vznešené vlastnosti odaných, tak přirozeně začne aplikovat tu vajšnavskou etiketu. So a self-realized soul applies this naturally. Takže seberealizovaná osoba to praktikuje přirozeně. But for us, conditioned, who are in a conditioned state, Ale pro nás, kteří jsme na podmíněné úrovni, following the rules of Vaishnava etiquette will help us to act on as a spirit soul and avoid offenses. takže když my budeme jednat podle vajšnavské etikety, tak nám to pomůže, abychom jednali jako duše a vyhnuli se přestupkům. Although applying these rules in the beginning is artificial, I když to
praktikování bude na začátku umělé. It will become natural when we make spiritual advancement. Později se to stane přirozeným a bude dělat duchovní pokrok. The first case study it is Daksha's criticism of Lord Shiva. První případ, který probereme, je, když Daksha kritizoval pána Šivu. We will look at this pastime Podíváme se na ten příběh. and how the application of the rules of Vaishnava etiquette might have prevented Daksha's serious apparat. A podíváme se na to, jak se dalo zabránit tomu přestupku, kdyby Daksha následoval tu etiketu. Daksha is a son of Brahma. Daksha je synem Brahmy. And he took part in a sacrifice meant to please Lord Vishnu. A on se účastnil oběti pro potěšení pána Višnua. And when he entered the sacrificial arena, Když vstoupil do té obětní arény, which was an assembly of all the leaders of the universal creation, tam byli shromážděni všichni velcí vůdcové vesmíru, who were eager to perform that sacrifice, kteří to užili vykonat, tu oběť. that everyone offered respect to Daksha when he entered the sacrifice. Takže když Daksha vstoupil do té arény, tak všichni tito lídři mu vzdali úctu. But not Lord Shiva. Kromě pána Šivy. He was deeply absorbed in meditation on Krishna within his heart. On byl hluboce absorbován meditaci na Krišnu ve svém srdci. You know how he came to that practice? Víte, jak se dostal k této praxi? No. Ne? Then we have to go back to the beginning of the creation. Tak se musíme vrátit až na začátek stvoření. What were the first living creatures that Brahma created? Jaké byly první živé bytosti, které Brahma stvořil? The four Kumaras. To byly to 4 kumárové. And Brahma was meditating on processes on liberation. A Brahma meditoval o způsobech osvobození. He was meditating on these processes, and when Brahma creates living entities, he creates with his mind, and they manifest. Takže on meditoval o těch procesech osvobození a když pán Brahma tvoří, tak tvoří jenom ze své mysli. Ty bytosti se objevují z jeho mysli. And they are the form of 4 young children, toddlers. Měli podobu 4 malých dětí. Yeah. And he gave them when they, because what was Brahma's order? Jaký byl úkol pána Brahmy? To populate the universe. Aby osídlil vesmír. Because there were no living entities. Tam ve vesmíru nebyly žádné bytosti. And that was the order he got from the Supreme Personality of Godhead. To pokyn dostal od nejvyššího pána. So when he created these 4 Kumaras, Když stvořil ty 4 kumáry, who were process of liberation personified. Kteří byli vlastně procesem osvobození, zosobněným procesem osvobození. Yeah, this Vairagya, Tapasya, and Sankhya Yoga. Yeah, these processes. Vairagya, Tapasya, Sankhya a Yoga, Yeah. procesy. If I'm not mistaken, these are the processes they represent. To jsou ty 4 procesy, které mě reprezentují.
So Brahma gave him the instruction, you marry and you engage in procreation and help with the population of the universe. Takže pán Brahim řekl, tak měli byste se oženit a potom rozmnožovat se a vlastně osídlit ten vesmír bytost. Because they were they were representing process of liberation personified, they were liberated. A oni zosobňovali vlastně ty procesy osvobození, takže oni byli osvobozeni. And they all four said, yet, no. Všichni čtyři řekli, ne, We don't do that. my to nebudeme dělat. That their Brahma's expectations of obedient sons. Brahma očekával poslušné syny a najednou tohle. And they said to Brahma, we will remain 5-year-old children forever. A oni mu řekli, my zůstaneme 5letými dětmi navždy. Because when you grow older, then lust comes in your system and so on. Protože když někdo povyroste víc, tak přijde ten chtíč. But when they say, yet, no, we can't do that, Brahma became angry. Když oni to odmítli, nebudeme to dělat, tak Brahma se rozlobí. And when Brahma becomes angry, he could not keep it inside. A když se Brahma rozněval, tak to nedokázal držet v sobě. It had to come out. Muselo to nějak vyjít ven. And when it come out, then it creates living entities. A když to vyjde ven, tak to nějak vytvoří nějaké bytosti. But anger is in the mode of ignorance. Hněv je v kvalitě nevědomosti. And so he created the 9 Rudras, 9 I think, Rudras. Takže vytvořil 9 rudrů. And the main of these Rudras was Lord Shiva. A hlavní z těchto rudrů byl pán Shiva. And he gave them the same order, help with the procreation of the universe. No a on jim dal ten stejný pokyn, aby osídlovali vesmír. They were not like the 4 Kumaras. They were very obedient sons. A oni nebyli jako Kumárové, byli to velice poslušní synové. And soon there were hundreds and thousands of Rudras. No, brzy tam bylo tisíce rudrů. But they are representing the mode of ignorance, means destruction. Ale oni reprezentují kvalitu nevědomosti, ničení. Their service was to destroy the universe. Jejich služba byla ničit vesmír. At the end of the creation. Na konci stvoření. But they started their service now already, destroying everything. Ale oni už teď začali se svojí službou, všechno ničili. But we were in the beginning of the creation. Ale teď je přece teprve začátek stvoření. You can imagine Brahma has no botheration of wife, no wife. Můžete si představit, že to bylo. Brahma se musí stát o manželku. And this is his first family. A toto je jeho první rodina. He gets already in problem with his children. A už teďka má problém se svou rodinou. But we expect, our children will be good, that will be different. Ale my očekáváme, že to bude jiné, že naše děti budou dobré poslušné. But that may be a big illusion. Ale to může být velká iluze. But then he said to these Rudras, come here. A tak on řekl těm rudrům, pojďte sem. And he gave them the order, you always think of the Supreme Lord in your heart. A nařídil jim, neustále myslete ve vašem srdci na nejvyšší pána. And by that, your passion and ignorance will cool down. A tím způsobem vaše vášeň a nevědomost se schladí. And that's therefore Lord Shiva is always meditating. He got that order. A proto pán Shiva neustále medituje, takhle dostal ten pokyn. Therefore he was so absorbed inside in thinking of Krishna. Proto on byl uvnitř tak absorbován v myšlení na Kršnu.
that he did not even see Daksha enter the On sacrifice. si ani nevšimnul, že Daksha přišel do té areny. But when Lord Shiva did not offer respect to Daksha, Ale když pán Shiva tedy neuctil Dakshu, Daksha felt very much offended. Daksha se cítil velice uražen. And he started to speak offending words. A začal mluvit urážlivá slova. Yes. And, but something to consider here is that although Lord Shiva appears from the mind of Brahma, Měli bychom si všimnout, že ačkoliv pán Shiva se zjevuje z mysli pána Brahmy, Lord Shiva is of a higher spiritual position as Brahma. tak pán Shiva je na vyšší duchovní úrovni než Brahma. Our Brahma is Shiva Tattva and Shiva. A Jiva. Náš Brahma je Jiva Tattva. We are also Shiva A my Tattva. jsme taky Jiva Tattva. The Shiva Tattva has 50 qualities. Jiva Tattva má 50 vlastností. So we have these 50 qualities, but not in full. Takže my máme těch 50 vlastností, ale ne v úplnosti. But Brahma is the perfect living entity. He has this in full. Ale Brahma je dokonalá živá bytost, takže on je má v úplnosti. But Shiva is Shiva Tattva. Ale pán Shiva má svůj vlastní tatu, Shiva Tattvu. He has 5 qualities which Lord Brahma does not have, if the Shiva can never have. Má ještě 5 vlastností navíc, které Shiva nemůže mít. That so he is of a higher position. Že on je ve vyšším postavení. Lord Shiva is. It's good to understand that difference. Who is Lord Shiva really? Bylo by dobré pochopit nejdřív ten rozdíl, kdo je vlastně pán Shiva. So you have Krishna. Máme Krishnu. Krishna has 64 qualities. Krishna má 64 vlastnosti. That he has 4 unique qualities, which is Vishnu Tattva expansions don't have. Má ještě ty 4 speciální vlastnosti, které jeho Vishnu tato expanze nemají. He plays a flute. Hraje na flétnu. He has exquisite beauty. Má úžasnou krásu. He has his pastimes with the essence of Vrindavan. Má svoje úžasné zábavy s obyvateli Vrindavanu. And what is the fourth one? That yes, I think he has a relationship with the real Ras, I think. But anyway, he has 4 unique qualities. Takže má 4 unikátní vlastnosti. And his expansions, Vishnu Tattva expansions, have 60 qualities. Takže jeho Vishnu tattva expanze mají 60 vlastností. So from Brahma, Takže z Brahmy, no, from Lord Krishna. od pána Krishny. What is his first expansion of Krishna? Balaram. Jeho první expanze je Balaram. And from Balaram comes Sankarshan. Vasudev, Sankarshan, Pradyumna, Aniruddha. Takže z Balarama se expanduje potom Vasudeva, Sankarshana, Pradyumna, Aniruddha. These are Vaikuntha expansions. To expanze na Vaikuntě. They're 4-armed. Mají 4 ruce. And from this Sankarshan comes the second Chaturvyuha. Z tohoto Sankarshan, Pradyumna, Aniruddha, Vasudev, Sankarshan, Pradyumna, Aniruddha. And then from this Sankarshan, takže z tohoto Sankarshana prvního se expanduje další Chaturvyuha, Vasudeva, Sankarshana, Pradyumna, Aniruddha. A z tohoto Sankarshana kommt Karnodakashaya Vishnu pochází Karnodakashaya Vishnu. of Mahavishnu. Neboli Mahavishnu. These are
there's the first of the three Purush avatars who are responsible for the creation. To je první ze 3 Purusha avatárů, kteří zodpovídají za stvoření. Karanodakashaya Vishnu lies on in Yoga Nidra in the ocean, Karana ocean. Karanodakashaya leží na tom oceánu Karana. It's also called the causal ocean. Což se nazývá taky oceán příčin. And from he expands himself in Garbhodakashaya Vishnu. No a ten se dále expanduje na Garbhodakashaya Vishnu, which enters every universe. který vstupuje do každého vesmíru. And Garbhodakashaya Vishnu is the father of Brahma. A Garbhodakashaya Vishnu je otcem pána Brahmy. So these are all Vishnu Tattva. To jsou všechno Vishnu tattví. They are equal in power of Krishna. Jsou stejně mocní jako Krishna. Only the Vishnu Tattva can award liberation to the living entity. Pouze Vishnu tattva může udělit osvobození živým bytostem. Only Krishna can do that in his expansions. Pouze Krishna a jeho expanze to může udělat. His expansions are not different from Krishna. Expanze se od Krishny neliší. But Lord Shiva, ale Pán Shiva, Lord Shiva is Krishna. Pán Shiva je Krishna In contact with the material energy. který je ve styku s hmotnou energií. Krishna comes never in contact with the material energy. Krishna se nikdy nedostává do styku s materiální energií. But Lord Shiva comes in contact with the material energy. Ale Pán Shiva se dochází do styku s hmotnou energií. And makes it work. Způsobí, že ona začne pracovat. And that is the position of Lord Shiva. To je pozice Pána Shivy. He is the absolute truth, but in contact with the material energy. On je absolutní pravda v kontaktu s hmotnou energií. It's compared as milk comes in contact with acid, then it becomes curd. Dá se ten příklad, že když mléko se dostane do kontaktu s kyselinou, tak se z toho stane jogurt. So, Lord Vishnu is compared to milk and Lord Shiva to curd. No, takže Pán Vishnu se přirovná k mléku a Pán Shiva k tomu jogurtu. But Lord Shiva has no power to grant someone liberation and send him to the spiritual world. Pán Shiva nemá tu moc udělit někoho osvobození a aby odešel do duchovního světa. So it's between the living entity and Krishna, in between. Takže on je vlastně mezi živou bytostí a Krishnou. So he's of a higher spiritual status than Brahma. Takže je na vyšší duchovní úrovni než Brahma. Although he appeared from Brahma. Ačkoliv se z Brahmy zjevil. So he's not Vishnu Tattva. On není Vishnu Tattva. But the origin of all Shivas in all universes, because there are many innumerable universes. Původem všech Shivů ve všech nespočetně vesmírech is Sadashiva. Takže jejich původem je Sadashiva. And Sadashiva stays in the Brahma Jyoti, the space between Vaikuntha and the material worlds. Pán Sadashiva sídlí v Brahma Jyoti, v prostoru mezi Vaikunthami a hmotným světem. So it is this Lord Shiva, Sadashiva, which expands and enters all the universes. Takže to je tento Sadashiva, který se expanduje a vstupuje do všech těchto vesmírů. But Sadashiva does not come in contact with the material energy. Ale Sadashiva nepřichází do styku s hmotnou energií.
Sadashiva is Vishnu Tattva. Sadashiva je Vishnu Tattva. Yeah, details. Takže to jsou takové detaily. If you read Birat Bhagavatamrita, Budete číst Brihad Bhagavatamritu. there you have Kumar travels to all the material worlds. Když tam Kumar cestuje po všech hmotných světech. And finally he comes in the Brahmajyoti. Nakonec se dostane do Brahmajyoti. And he sees a fell light, he cannot see anything at first. Vidí to obrovské světlo a vlastně oslepen nic nevidí. But then he's in the Brahmajyoti and suddenly he hears something which he recognizes. No, takže on je v tom Brahmajyoti a najednou zaslechne něco, co je mu povědomé. He hears a Sankirtan party. Slyší Sankirtanovou skupinu. Chanting Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. And suddenly he sees in that white light, in the beginning it's difficult to see, but he sees a bull and Lord Shiva on top and many followers after him, chanting Hare Krishna. No, tak je to obtížné to spatřit v tom světle, ale najednou vidí v tom světle nějakého býka a na něm jede pan Shiva a za ním spousta následovníků. This is Sadashiva. Takže toto je Sadashiva. Sadashiva sometimes does Sankirtan, Harinam in the Brahmajyoti. Takže pan Sadashiva někdy dělá Harinam, Sankirtan, Brahmajyoti. To liberate all these impersonalists who have merged with the Brahmajyoti. Aby osvobodil všechny ty impersonalisty, kteří tam splynuli s tím Brahmajyoti. Anyway, for further information, you read Birat Bhagavatamrita from Sanatana Goswami. Very nice. Pro víc informací si přečtěte Brihad Bhagavatamritu. So Shiva was even higher than Brahma. Takže pan Shiva je vyšší než pan Brahma. But Daksha, he was appointed as a Prajapati. Ale Daksha on byl vlastně ustanoven jako Prajapati. The chief Prajapati by Lord Brahma. Ten nejvyšší Prajapati byl takto vlastně ustanoven od Brahmy. And immediately became puffed up. Okamžitě se nafouknul. I'm the greatest, everyone must give respect to me. Já jsem ten největší a všichni mě musí dávat úctu. But then Lord Brahma asked Daksha, you should give your daughter Gayatri in marriage to Lord Shiva. To pan Brahma řekl Dakshovi, měl by svoji dceru Gayatri dát za ženu panu Shivovi. So he followed that order. Takže on následoval ten pokyn. And arranged for the marriage. Zařídil tu svatbu. He was not much in favor of it. Nebyl tomu moc nakloněn. But then, yeah. Therefore, Shiva was his son-in-law. Takže Shiva byl jeho, zeď. Yeah, he was his son-in-law, and he had. Therefore, he was thinking, I'm a higher authority. He's my son-in-law. Takže on si myslel, no, tak proto já jsem vyšší autorita, protože on je můj zeď. So when Lord Shiva did not stand up to offer him respect when he entered the arena of sacrifice, when Lord Shiva did not stand up to offer Daksha respect when Daksha entered the arena of sacrifice. Daksha vstoupil do té arény obětní a pan Shiva nepovstal a nevzdal mu úctu. Then Daksha felt very much offended. Takže Daksha se velice urazil. And he spoke the following words. This is from the Bhagavatam. Promluvil následující slova, to je z Bhagavatamu. Bhagavatam 429. 4.2.9.
So he spoke to the assembly, all these demigods there. Že promluvil k tomu shromáždění všech těch polobohů. And he said, all sages, all Brahmins and fire gods present. O svědci, o bráhmani, o bohové ohně, kteří jste zde přítomní. Please hear me with attention. Prosím, slyšte mě s pozorností. For I speak about the manners of gentle persons. Já tady promluvím o chování vznešených osob. I do not speak out of ignorance or envy. Nemluvím z nevědomosti nebo ze závisti. Factually, everything is going to saying is out of ignorance and envy. V skutečnosti všechno, co teď řekne, je z nevědomosti a ze závisti. So in spite of Lord Shiva's spotless character, Daksha was very envious from the beginning, very envious of Lord Shiva. Navzdory tomu, že Shiva má bezeskrný charakter, tak Daksha Shivovi velice záviděl. Why? Because out of ignorance he was identifying with the body. Proč? Z nevědomosti se stotožňoval s tělem. And he just could not recognize his own envy. A nedokázal rozpoznat svůj vlastní závist. But that is shown by the fact that he mentions, I'm not speaking out of envy. Takže to je tady vidět na tom výroku, já nemluvím ze závisti. So he does not want to admit his envy. Nechce přiznat, že je závistivý. It's like Bhujam Prabhu told a story. Bhujam Prabhu vyprávěl příběh. There's a man and a wife. They are at night in the sleeping room. Že manžel s manželkou jsou v ložnici večer. The sleeping room is is at the first floor. Ta ložnice je v prvním patře. And they hear something in the night. They hear some noise down. That coming from the ground floor. Slyší z přízemí nějaký šramot. Some glass is breaking. Nějaké rozbité sklo. It's clearly someone is breaking into the house. Někdo se vloupává do domu. And the wife pushes the man, go and see. Manželka říká tomu muži, běž se tam podívat. The man takes all his courage. Takže on se bere odvahu. And it goes to the beginning of the stairs. Jde k těm nad ty schody. And he stares into the dark staircase hall. Dívá se na to tmavé schodiště dolů. And he shouts, is there someone down there? Zakřičí, je tam dole někdo? And then there's a few seconds silence. Pár vteřin je ticho. And then a voice of the thief downstairs comes. A pak se ozve hlas toho zloděje. And the voice says, I'm not stealing anything. Ten říká, já tady nic nekradu. So he's clearly breaking in the house to steal, but I'm not stealing anything. On se tam vloupá, aby kradl, ale říká, já nic nekradu. So Daksha subconsciously knew he had envy in the heart. Že Daksha podvědomě věděl, že má v srdci závist. But out of envy he was unable to perceive Lord Shiva's purity. Z té závisti nebyl schopen vnímat čistotu Pána Šiva. Prajapati Daksha started to criticize Lord Shiva. Daksha začal kritizovat Pána Šivu. And he continued. Proč? Because he's shameless, he does not know how to act. Protože je nestydatý, neví, jak se chovat. He did not stand up to receive me. Nepovstal, aby mě přivítal. Nor did he think that it is fit to welcome me with sweet words. Ani mě nepřivítal sladkými slovy. Because of not observing the required rules and regulations in the scriptures is impure. Protože nenásleduje regulace písem, tak je nečistý. He lives in filthy places like crematoriums. Žije na špinavých místech, jako jsou krematoria. And he associates with ghosts and demons. Služuje se s duchy a démony.
So Daksha was thinking himself, I'm in a position to correct Lord Shiva. Takže Daksha si myslel, že já jsem v postavení, abych opravil pána Šivu. He spoke like a man in ignorance. Mluvil jako člověk v nevědomosti. Such skepticism pollutes the heart. Taková kritika znečistí srdce. It impedes our spiritual advancement. Zabraňuje duchovnímu pokroku. Because it is a dangerous offense. Je to nebezpečný přestupek. Vaishnava aparat. Vaishnava aparát. So by this we could question whether Daksha could have prevented Vaishnava aparat. Se můžeme zeptat, jestli se dalo té Vaishnava aparádě Dakši nějak zabránit. Could he have prevented Vaishnava aparat by following Vaishnava etiquette? Mohl zabránit tomu přestupku následování vaishnavské etikety? So his psychology was that I'm a good person, I'm trying to correct Lord Shiva's attitude, which is not good. Jeho postoj byl psychologie, že já jsem dobrý člověk a já se snažím opravit chování pána Šivy. But it was all out of false prestige. To všechno bylo jenom z falešné prestiže. Putting himself in the center. Dával sám sebe do centra. When Brahma appointed Daksha as the chief of all Prajapatis, když Brahma ustanovil Dakshu jako hlavního z Prajapaty, Prajapatis, the progenitors of population, creating children. To jsou ti vlastně praotci, co vytváří populaci. Daksha became very much puffed up. Tak potom Daksha se velice nafouknul. So Daksha did not see his comments on Lord Shiva's criticism. Daksha himself saw his comments on Lord Shiva not as criticism. Takže Daksha samotný nevnímal své komentáře na pána Šivu jako kritiku. But as a justified attempt to rectify Lord Shiva's behavior. Ale jako právoplatný pokus napravit chování pána Šivy. But this vision was due to ignorance. Ale jeho vize byla kvůli nevědomosti. But even if one is in ignorance and follows the rules of Vaishnava etiquette, that will prevent them to commit any offense. Ale i když třeba by se někdo nacházel v nevědomosti, ale následoval by vaishnavskou etiketu, tak by bylo zabráněno přestupku. Vaishnava etiquette prescribed that we should only correct other Vaishnavas to assist them in their spiritual life. We should not correct anyone motivated by envy. Vaishnavská etiketa učí, že máme opravit někoho Vaishnavu jenom, aby jsme mu pomohli v duchovním životě a nemělo by to být ze závistí. Daksha did not consider that Lord Shiva was senior to him. Daksha nebral v potaz to, že pán Shiva byl jemu nadřízený. And that he was spiritually in a much higher position. Že byl duchovně v mnohem vyšším postavení. Even higher than Lord Brahma. Dokonce i vyšší než pán Brahma. Trying to teach a senior is an important breach of Vaishnava etiquette. Když se někdo pokouší poučovat staršího, tak to je závažné porušení vaishnavské etiky. You know, Vidura wanted to take instructions from Uddhav. Vidura chtěl vzít pokyny od Udhavy. He met Uddhav after 30 years of pilgrimage, just when Uddhav came from Lord Krishna. And Lord Krishna had just departed this world. Vidura byl 30 let na poutní cestě a potom se setkal s Udhavou a bylo to vlastně Udhava se setkal s pánem Krishnou v té chvíli, když Krishna odcházel do duchovního světa. And Uddhav showed all symptoms of devotional ecstasy.
a Udhava projevoval všechny příznaky extáze oddanosti. So Vidura wanted to take initiation from him and accept him as his spiritual master. Takže Vidura chtěl ho přijmout jako duchovního mistra a dostat od něj zasvěcení. But Vidura was much older than Uddhava. Ale Vidura byl mnohem starší než Udhava. So therefore, Vidura pointed out, it's not appropriate for me to do that. Proto Udhava. Yeah. Takže Udhava řekl, že to by nebylo správné ode mě. So Uddhava said, Maitreya Muni who is senior to me, is nearby. And he was also instructed by Lord Krishna. Takže Udhava mu řekl, tady je blízko Maitreya Muni, který taky dostal pokyny od pana Krishny a on je jako nadřízený. So you should go to him and take his guidance. Takže běž, prosím tě, za ním a přijmi vedení od něho. Because otherwise I'm surpassing a greater personality. Protože jinak já budu vlastně, já bych tady jako se stavěl nad tuto velkou osobnost. And intentionally surpassing a greater personality is called Maryada Vyatikram. A když někdo úmyslně jako obchází vyšší osobnost, tak tomu se říká Maryada Vyatikrama. It's an offense. Je to přestupek. And therefore, Uddhava was aware of the spiritual etiquette. Udhava znal tuto duchovní etiketu. That shows the importance to respect seniority. Tedy to ukazuje, jak je důležité respektovat starší. The Srimad Bhagavatam is full of examples of showing the consequences of not respecting this etiquette. Srimad Bhagavatam je plný příkladů toho, co se stane, když někdo nedodržuje tuto etiketu. Shall we give another example? Můžeme dát další příklad. Once Lord Brahma created from his body a daughter named Vak. Jednou pán Brahma stvořil ze svého těla dceru jménem Vak. And Vak attracted Lord Brahma's mind towards sex. A Vak začala přitahovat mysl pána Brahmy k sexu. And Brahma was for a few moments running after his own daughter for sex. A několik okamžiků pán Brahma vlastně běžel za tou dcerou kvůli tomu sexu. But then he rectified himself. Ale pak se napravil. So the sages, headed by Marichi, A svědci vedení Maričem, they requested Lord Brahma in a very respectful way požádali velice úctivě pána Brahmu, to correct his behavior aby napravil své chování. by asking a question. Udělali to tak, že se ho zeptali otázku. They did not criticize him, they just asked the question. Oni ho nekritizovali, jenom se ho zeptali. He said, how is it you are our father? How is it that you behave like this? We don't understand it. Řekli mu, ty jsi náš otec, jak je to možné, že se takto chováš, my to nechápeme. So that's appropriate etiquette. Takže to je správná etiketa. If you see a senior doing something wrong, or you think it's wrong, Když vidíte někoho, že si myslíte, že on dělá něco špatně, because we have always our perception, protože my máme svoje vnímání, then we don't criticize this person. my nekritizujeme tu osobu. We may go to god brother or god sister of that person Můžeme jít za duchovním bratrem nebo sestrou té osoby, and ask a question. zeptat se otázku. I don't understand why this person is acting in that way, this Vaishnava. Můžeme se zeptat, já nevím, nechápu, nerozumím, proč tenhle Vaishnava jedná takovým způsobem. But we don't criticize. Ale nekritizujeme.
At the same time, the sons of Marici, not the Maricis, but the sons of Marici, Takže zároveň se stalo to, že ty synové Maričiho, they were looking on with abhorrence when Lord Brahma was running after his daughter. tak oni se dívali jako s hrůzou na to, jak ten Brahma běžel za tou svou dcerou. So although there might be some fault in a superior, when one is not in a position, lower or junior, one should not correct him in a direct way. Když někdo je v nižším postavení než ten, co dělá nějaký ten špatnou věc, tak on by ho neměl přímo napravovat. So asking a question about the behavior of a senior devotee to one of his or her godbrothers could help to clarify the situation. Takže aby se ta situace objasnila, tak se můžeme zeptat duchovních bratrů té osoby, aby to vysvětlili. So, but yeah, in this example, the sages by Marici asked the following question because there was no one else on the level of Brahma. Takže ty svědci vedení Mariči se zeptali na tu otázku, protože tam vlastně nikdo jiný než ten Brahma nebyl. You are the supreme being in this universe, so how is it that you want to have sex with your own daughter and cannot control your desire? Nebo se ptali, ty jsi nejvyšší bytost ve vesmíru, jak je to možné, že chceš mít sex se vlastní dcerou a nemůže se ovládat? But however, the sons of Maricha, they did not follow that etiquette. Ale synové Maričiho tuto etiketu nenásledovali. And with their heart filled with abhorrence, they criticized Lord Brahma. A s tím jako srdce... Abhorrence, I don't know. Abhorrence is aversion. Jako jo, se srdcem plným averze, tak začali kritizovat pána Brahmu. So they did it in the same way as Daksha, out of envy, found fault with Lord Shiva. Takže to bylo vlastně stejné, jako když ten Daksha ze závisti nacházel chyby v pánu Šivovi. Because of their offense, they had to take birth first as the sons of Hiranyakashipu. Takže kvůli tomu svému přestupku se museli narodit jako synové Hiranyakashipu. And then killed by Kamsa as the sons of Devaki. Potom byli zabiti Kamsou jako synové Devaki. So as neophytes, we make offenses also many times. Jako začátečníci mnohokrát děláme přestupky. Offenses by having an inappropriate inner attitude. Přestupky třeba, že máme špatný vnitřní postoj. In the beginning of the 90s, when I joined the temple in Radhadesh, V 90. letech, když jsem se připojil do chrámu v Radhadeši, I felt so happy. It was like arriving in the spiritual world. byl velice šťastný. Bylo to jako když přijedete do duchovního světa. I felt relief of all distress. Cítil se úlevu od veškerého utrpení. And I was thinking, okay, 1 week more and I'm a pure devotee. Tak jsem si myslel, tak ještě týden a už jsem čistý oddaný. But a little later, some impurities appeared into my heart. Ale později se ve srdci zjevily nějaké nečistoty. Strong waves of the urge for sense gratification made again entrance in my consciousness. Silné touhy po svém požitku znovu vstoupily do mého vědomí. But I was immature and could not understand the process of purification. Jsem byl nezralý a neznal jsem proces očišťování. I was unable to see that by the mercy and the association of devotees and performing devotional service in their association, I came closer to anartha nivritti,
the stage where the purification of consciousness begins. Ale všiml jsem si, že združování s udanými a vykonávání udané služby ve společnosti udaných jsem se blížil k úrovni anarta nivrty, očišťování srdce. I could not see how this association with these devotees gave me a chance to become a better person. Dokázal jsem vidět, jak to združování s udanými mi dává možnost stát se lepším člověkem. It's like you have a glass of water, Jako když máte sklenici vody. and on the bottom you have mud. These are all your anartas. Na dně je bláto, to jsou všechny vaše anarty. And above you have clear water. A nad tím blátem je čistá voda. You think everything is okay, everything is clear. Myslíte si, no všechno je v pořádku, voda je čistá. But then you come in association of devotees. Ale pak přijdete do společnosti odaných. It's like taking a spoon A to je jako když vezete lžíci and you start to stir a in the glass, začnete to v té sklenici míchat. and all the mud comes up. Všechno to bláto se And- rozvíří. So you become aware of your problem. Takže si začneš být vědomý svého problému. And but I was thinking, there is nothing wrong with me. A já jsem si říkal, no se mnou není nic špatného. It must be, but because these devotees are not very advanced, No to je určitě kvůli tomu, že ty oddaní nejsou moc pokročilí. and therefore I become contaminated. Proto já jsem se znečistil. That was very offensive. To byl velký přestupek. So Krishna threw me out of the temple for some time. Takže Krishna mě Something happened. tak se něco stalo a Krishna mě na čas vlastně vyhodil z chrámu. Of course, later I could come back to the temple. Samozřejmě později jsem se znovu mohl vrátit do chrámu. I had some mission outside for a few months. Já jsem nějakou misi na pár měsíců venku. But yes, we see that Daksha, after Daksha then, after committing that offense, was beheaded by Virabhadra. Takže když Daksha udělal ten přestupek, tak potom vlastně Virabhadra mu useknul hlavu. And he regained consciousness again when a goat's head was fixed on his body. A když byla připevněna na jeho tělo kozí hlava, tak znovu nabyl vědomí. And then he came to his senses. Pak se uvědomil, co se stalo. He was praying to Lord Shiva. Modlil se k Pánu Šivovi. I was going to hell because of my disobedience to you. Šel jsem do pekla kvůli tomu, že jsem tě neposlouchal. You are the most respectable personality. Jsi ta nejúctyhodnější osobnost. But you took compassion upon me and saved me by awarding punishment. Ale ty se nade mnou slitoval a potrestal jsi mě. So Daksha showed gratitude to Lord Shiva for correcting him. Tímto způsobem Daksha ukázal vděčnost za to, že ho Pán Šiva opravil. That he was seeing it as a great mercy of Lord Krishna. Viděl to jako velkou milost Pána Krišny. So the mercy of the devotees is followed by the mercy of the Lord. Milost oddaných je následována milostí Pána. Like Durvasa Muni, we mentioned last time, had attacked Ambarish Maharaj. Mluvili o tom, jak Durvasa Muni zaútočil na Ambarish Maharaj. But after being corrected, what was Durvasa Muni's conclusion? Když Durvasa byl potom opraven, jaký byl jeho závěr? That
He understood the position of the Vaishnavas. Pochopil pozici Vaishnavu. So the Supreme Personality of Godhead said to the Brahman, that is Durvasa Muni, I'm completely under the control of my devotees. Indeed, I'm not at all independent. My devotees are completely devoid of material desires. I sit only within the course of their hearts. What to speak of my devotee? Even those who are the devotees of my devotees are very dear to me. So yes, this consideration of position is very important. If we don't know who is senior or most advanced and who is junior, we cannot apply the correct etiquette. Když nedokážeme rozeznat, kdo je starší, je pokročilejší a kdo je méně, tak nemůžeme praktikovat správnou etiketu. The safest position is always amanina manadina, Chaitanya said. Always be respectful and do not ask respect for oneself. Chaitanya řekl, nejbezpečnější postavení je vždycky vzdávat úctu všem a neočekávat úctu pro sebe. I will give 3 more examples in which devotees in the Bhagavatam or persons in the Bhagavatam did not consider the proper position of the Vaishnavas. Tady jsou 3 další příklady osob Bhagavatamu, které ukazují, jak oni nesprávně posoudili postavení Vaishnavů. I first read the 3 quotes from the Bhagavatam. Přečtu ty 3 citáty z Bhagavatamu. The first is Shringi, První je Shringi, who cursed Maharaj Pariksit. který proklel Maharaja Parikshita. The Brahman's son Shringi said, Brahmanský syn Shringi řekl, oh, just look at the sins of the rulers. jen se podívejte na ty hříchy těch vládců. Rulers who are like crows and watchdogs at the door. Vládců, kteří jsou jako vrány a hlídací psy u dveří. They commit sins, perpetrate sins against their masters. Oni hřeší proti jejich pánům. They are acting contrary to the principles of governing servants. Jednají proti zásadám, které mají dodržovat služebníci. The second example is from Chaitanya Charitamrita. Druhý příklad je z Chaitanya Charitamrity. That Ramachandra Puri, who was criticizing Sri Chaitanya Mahaprabhu. Ramachandra Puri kritizoval Sri Chaitanya Mahaprabhu. That one day Ramachandra Puri came in the morning to the abode of Sri Chaitanya Mahaprabhu. Jednou ráno přišel Ramachandra Puri do příbytku Chaitanya Mahaprabhu. Seeing many ants, he said something to criticize the Lord. Když tam viděl mnoho mravenců, tak řekl něco, aby skritizoval Pána. He said, last night there was sugar candy here, he said. On řekl, včera večer tady byly sladkosti. Therefore ants are wandering about. Proto tady lezou všude mravenci. Alas, this renounced sannyasi is attached to sense gratification. Běda, tento odříkavý sannyasi se věnuje smyslovému požitku. After speaking in this way, he got up and left. Potom, když to dořekl, tak vstal a odešel. And the third example is
bad example Třetí is from King Vena. špatný příklad je král Vena. He stopped all the sacrifices of the Brahmins. Zastavil brahmanům všechny oběti. So, all the twice-born Brahmins were forbidden henceforward to perform any sacrifice. Ode dneška je zakázáno všem dvouzrozeným brahmanům dělat jakékoliv oběti. They were also forbidden to give charity or clarified butter. Tak je jim zakázáno dávat milodary a obětovat ghee. Thus, King Vena sounded kettle drums throughout the countryside. Tímto způsobem král Vena rozezněl všechny ty bubny po celé zemi. In other words, he stopped all kinds of religious rituals. Slovy zastavil všechny náboženské obřady. Okay, these were the 3 bad examples. To jsou ty 3 špatné příklady. So, the foolish boy Shringi, he was excused by the Lord by the prayers of his father Shamika Rishi. Shringovi bylo odpuštěno, že modlitbami jeho otce. Takže tomu Shringovi, brahmanskému synovi, bylo odpuštěno díky modlitbám jeho otce. Mm-hmm. Ramachandra Puri is another story. Ramachandra Puri, to je jiný příběh. He had been rejected by spiritual master Madhavendra Puri. On byl zavržen svým duchovním mistrem Madhavendra Puri. He offended also his spiritual master. Dělal přestupek proti svému duchovnímu mistrovi. And after that he became concerned only with finding faults in others. Potom se začal zajímat pouze o vyhledání chyb na druhých. And he was preaching to them Mayavada philosophy. Kázal jim majavádskou filozofii. For that reason he was not very respectful to the Vaishnavas. Z toho důvodu nebyl moc úctivý k Vaishnavům. And later he became so violent that he began criticizing Sri Chaitanya Mahaprabhu for his eating. A později tak poklesnul, že začal kritizovat i Chaitanya Mahaprabhu za jeho jezení. So the third example is the example of King Vena. Třetí příklad je ten král Vena. So this example shows that by denying the existence of the personality of Godhead, Tady to ukazuje, že když někdo popírá existenci osobnosti božství, and by blaspheming the Lord and his devotees, the Brahmins, pomlouvá Pána a jeho oddané brahmany. he was killed by the Brahmins. Vlastně za toho brahmani zabili. So these are the results of not considering someone in a higher position. To jsou příklady, výsledky toho, když někdo nerespektuje někoho ve vyšším postavení. Because like Daksha, he possessed good education, austerity, wealth. Jako Daksha, on měl dobré vzdělání, odříkání, bohatství. He had beauty, youth, a good heritage. Byl krásný, mladý, měl dobrou rodinu, původ. But because of his envy, all these good qualities were polluted. Ale kvůli té závisti všechny dobré vlastnosti byly znečištěny. He was blinded by pride and envy. Byl oslepen pýchou a závistí. And because he identified with the body. Se stotožoval s tělem. He had this pitach drishti, a vision of duality. Měl pitach drishti, vizi duality. He was bereft of transcendental knowledge. Neměl transcendentální poznání. So collection of other devotees can only be done according to Vaishnava etiquette and should only be done to assist them in their Krishna consciousness. Takže opravovat druhé oddané se musí pouze podle vaishnavské etikety a s motivem a tím pomoc oddané služby.
So one may think that the senior devotee needs correction, but that may not always be the truth. A někdo si může myslet, že starší oddaný potřebuje opravit, ale to vždycky nemusí být pravda. In Chaitanya Charitamrita you have Sarvabhauma Papatacharya, a great scholar. V Chaitanya Charitamrita je Sarvabhauma Bhattacharya, velký učenec. He was a scholar of the Vedas. Byl učenec Véd, He was an impersonalist. byl impersonalista. And later he became a devotee by the mercy of Lord Chaitanya. A později se milostí Pána Chaitanya stal oddaným. But for a long time he misunderstood Ramananda Roy. Ale dlouhou dobu se on špatně chápal Ramanandu Ráje. And that is shown by the following quote of Chaitanya Charitamrita. To ukazuje následující citát Chaitanya Charitamrita. So I read a verse from Chaitanya Charitamrita. Verš Chaitanya Charitamrita. Sarvabhauma Bhattacharya continued. Sarvabhauma Bhattacharya pokračoval. So he's speaking to Lord Chaitanya because Lord Chaitanya is going to visit South India. Tady promluvá k pánu Chaitanovi, který se právě chystá jít do Jižní Indie. And he said, when you visit South India, Jak mu řekl, tak když navštívíš tu Jižní Indii, go in the direction of Madras at that time, půjdeš směrem do Madrasu, because Ramananda Roy was the governor of Madras. protože v té době Ramananda Rai byl guvernérem Madrasu. So Sarvabhauma Bhattacharya, Sarvabhauma Bhattacharya mu řekl, he advised Lord Chaitanya poradil pánu Chaitanovi, to meet on his way Ramananda Roy because he was a great devotee. když tam půjde, tak aby se potkal s Ramananda Rájem, protože to je velký oddaný. And this are the words he's speaking to Lord Chaitanya. Tady jsou jeho slova, co říká pánu Chaitanovi. So Sarvabhauma Bhattacharya continued. Sarvabhauma pokračoval. Ramananda Roy is a fit person to associate with you. Ramananda Rai je vhodnou osobou, která se s tebou má združovat. No other devotee can compare with him in knowledge of transcendental mellows. Žádný jiný oddaný se mu nevyrovná v poznání transcendentálních nálad. He is a most learned scholar, as well as an expert in devotional mellows. Je to největší učenec a zároveň expert na nálady oddanosti. Actually, he is most exalted. On je nejvznešenější. And if you talk with him, you will see how glorious he is. Když s ním budeš mluvit, tak uvidíš, jak je slavný. I could not realize when I first spoke with Ramananda Roy that his topics and endeavors were all transcendentally uncommon, great. Když jsem s Ramanandou mluvil já, tak jsem nedokázal poznat, že tu jeho velikost a jeho mluvu a ty náměty. I made fun of him simply because he was a Vaishnava. Dělal jsem si z něho legraci, protože je Vaishnava. So unless one is advanced, one cannot understand the activities of exalted Vaishnavas and will misjudge them. Pokud někdo není pokročilý, tak nemůže pochopit činnosti pokročilého Vaishnavy a uvidí je špatným způsobem. During the last years of Srila Prabhupada's Vapu presence, Během posledních let Prabhupádovy Vapu přítomnosti a Mataji showed a picture to Srila Prabhupada which was taken a few months before. nějaká Mataji ukázala Prabhupádovi jeho vlastní fotku, která byla pár měsíců stará. She said, Srila Prabhupada, it's like you are looking morose on this picture. Že mu řekla, že Prabhupádovi tady na té fotce vypadáte tak zasmušila. When Srila Prabhupada saw the picture, he said, yes, I remember that moment. I felt very ecstatic at that moment. Když se Prabhupada podíval na tu fotku, tak říká, no to si pamatuju, tu chvíli, v tom okamžiku jsem zrovna byl ve velké extázi. So if devotees take responsibility to develop a proper awareness in their devotional behavior, Že když oddaní jako přijmou tu zodpovědnost, že
rozvinou správné vnímání ve své službě, then the need for correction will be minimized. tak potom ta potřeba opravování bude minimální. Especially the consideration of the inner motive for correction and one's position are important. Takže speciálně je důležité posuzovat ten vnitřní motiv pro to opravování a naše vlastní postavení. So otherwise, if we commit ad apparat, it will become a great hindrance for our advancement. Tak když budeme dělat přestupky, tak to bude problém pro náš pokrok. But if we please and glorify a devotee, then it will be conducive to become a Vaishnava and develop the quality of adosha darshi. A když budeme ale opěvovat oddané a těšit oddané, tak budeme dělat pokrok a rozvineme vlastnost adosha darshi. Adosha darshi is the quality of Lord Shiva. Adosha darshi je vlastnost Pana Šivy. That Lord Shiva does not find fault with others. Pán Šiva nenachází v ostatních chyby. But if he sees even a small good spiritual quality in someone, he magnifies it greatly. Ale když v někom vidí nějakou malinkou duchovní vlastnost, tak ji velice zdůrazňuje. Just like a bee is only interested in the honey, Ten jako včela se jenom zajímá o med, honey in the flower. med, ten nektar v těch rostlinách. It does not consider the tones and the colors. Včela se nedívá na trny a na barvy. So highly qualified persons like Lord Shiva, they accept only the good qualities of others. Vysoce kvalifikované osobnosti jako Pán Šiva vnímají pouze dobré vlastnosti ostatních. Not considering the bad qualities. A neberou v potaz špatné vlastnosti. That an advanced Vaishnava sees others' good spiritual qualities and he finds fault within himself. Takže pokročilý Vaishnava vidí dobré vlastnosti duchovní ostatních a chyby nachází sám v sobě. So he's very strict with himself. Je velice přísný sám k sobě. He's also always watching himself very scrutinizingly, detecting all the effects we have in ourselves, in himself. Velice podrobně zkoumá sám sebe a objevuje všechny chyby sám v sobě. And in Lord Chaitanya's pastimes, you have Haridas Pandit. V zábavách Pána Chaitanya je Haridas Pandit. In his life, he never found fault with a Vaishnava, but considered only their good qualities. A ten nikdy ve svém životě nenašel žádnou chybu v Vaishnavovi a bral v potaz jenom dobré vlastnosti. One can say, is that a sense of reality? Někdo může namítnout, ale je tohle jako vnímání reality? The spiritual qualities are the qualities of the soul. Ty duchovní vlastnosti jsou vlastnosti duše. They are eternal. Jsou věčné. These are the real qualities. Jsou ty skutečné vlastnosti. That the material qualities, they are there for some time, going with the body. Hmotné vlastnosti jsou dočasné a jsou vlastnosti těla. So the reality are the spiritual qualities. Skutečné vlastnosti jsou ty duchovní. So, as recommended by Sanatana Goswami, by the process of initiation, Sanatana Goswami říká, že procesem zasvěcení, by the process of initiation and authorized training, one may become twice born. Zasvěcení a správného tréninku se osoba stane dvouzrozeným. So we have to learn this Vaishnava etiquette. Se musíme naučit tu vaishnavskou etiketu. But it requires examples and training. Ale vyžaduje to příklady a trénink. So, which can be achieved by learning them from those who are advanced in Krishna consciousness. Můžeme získat od těch, kdo jsou pokročilí ve vědomí Kršny, a od nich se to učíme. Therefore, the mission of the International Society for Krishna Consciousness is to give the opportunity to everyone
to become mature devotees by the power of association. Takže my se naší společnosti pro vědomí Krišně dát příležitost všem, aby se stali čistě oddanými. By association, Združováním se. yeah. So by association, a green mango turns into ripe mango. Združováním zelené mango se změní ve zralé mango. This by the influence of the sun. Jenom pod vlivem slunce. Our devotional service matures by the association of devotees who are rightly situated in the application of this Vaishnava etiquette. Takže ta oddaná služba dozraje podobným způsobem združováním se s těmi oddanými pokročilými, kteří správně následují vaishnavskou etiketu. So any questions? Nějaké otázky? Yes. You partially said that if Daksha was aware of his offenses to Lord Shiva, because sometimes we are aware, like Shringi or Nismarichi's sons, they could be aware, and out of the false ego, they say, yeah, he's like this, and Lord Shiva is visiting crematorium, and out of the false ego, was he aware of his position or wasn't? Because sometimes some devotee also out of the false ego can say something wrong. Or he can recognize that he's in a lower position, but still he's trying to correct someone. What to do in such a case? Yeah, that it's offensive. But out of false ego, yes, that's the point. If we are, To je super, pokud někdo jako kvůli falešnému egu, if we are in the body concept of life, v tělesném pojetí života, we act out of false ego. tak jednáme z falešného ega. False ego means acting according to the duality of material existence. Falešné ego znamená jednat podle duality hmotné existence. The good and bad on the basis of the body concept of life. Znamená dobro a zlo na základě tělesného pojetí života. So Daksha was thinking, this is my son-in-law. Takže přemýšlel tak, že toto je můj zeď, So I'm in a higher position. takže já jsem ve vyšším postavení. That's the body concept of life. To je tělesné pojetí života. So and out of that body concept of life, it's bad for Lord Shiva not to respect me. Takže v tomto tělesném pojetí on si myslel, to je pro pána Šivu je špatné, že mě neúctil. I want him to be good. Já chci, aby on byl dobrý. So that is his perception. To je jeho vnímání. Lord Shiva had not the intention to disrespect him. Pán Šiva neměl záměr ho nějak zneuctit. He was just in samadhi, meditation. On byl prostě jenom meditaci samády. He was not even aware that he came into the arena. Vůbec si nevšimnul, že do té areny vstoupil. But he was thinking in this body concept of life, good and bad. That according to body considerations, Přemýšlel v tom tělesném pojetí života dobro a zlo podle těch tělesných pojetí. but the reality is the spiritual position. Realita je duchovní pozice. He was junior and less advanced than Lord Shiva. V skutečnosti on byl mladší a méně pokročilý než pán Šiva. Lord Shiva was even higher than Brahma. Pán Šiva je dokonce výše než pán Brahma. And due to envy in the heart, one cannot see that. Kvůli té závisti v srdci to nemůžeme vidět. Therefore, juniors, they make offenses naturally because they don't have
have yet the spiritual vision. Proto přirozeně ty mladší dělají přestupky, protože nemají ještě tu duchovní vizi rozvinutou. So new bhaktas coming to the temple, Že noví bhaktové přijdou do chrámu, just out of the material world. jdou rovnou z hmotného světa, They make offenses, that's natural. dělají přestupky, to je přirozené. So we should not try to correct them in the beginning, but because it's going to discourage them. Na začátku bychom neměli opravovat, protože by je to mohlo odradit. You're coming to the temple and you get nothing done correction. Přijdeš do chrámu a nic jiného tam neprobíhá, než že tě pořád někdo opravuje. No, there should be an agreement. The person who guides them, who educates them, he should correct them. Měla by být taková dohoda, že je opravuje pouze osoba k tomu pověřená, která je má vést. So in the beginning we must accept it and tolerate it. Takže na začátku tohle musíme přijmout a tolerovat. We should understand their lower position and as a senior not take offense. Měli bychom chápat jejich nižší postavení jako starší, to nebrat jako přestupek. But they should be educated in that etiquette gradually. Ale oni by měli být postupně vzděláváni v té etiketě. And understand the importance of it. A pochopit důležitost té etikety. But it's by the daily study of the Bhagavatam that we learn these things. Takže denním studiem Bhagavatamu se učíme všechny tyhle věci. I quoted from the Bhagavatam, Chanting, therefore this daily class is also our education. Já jsem tady citoval pořád Bhagavatam, Charitamrita, to proto ty denní přednášky, to je naše vzdělávání. To become free from false ego is not a cheap thing. Zbavit se falešného ega není laciná věc. After 40-50 years, you may come to that point. Třeba už 40-50 let dojdeš na tu úroveň. You are free from this body concept of life when you are liberated. Od tělesného pojetí jsi zbaven, když jsi osvobozen. If you are not liberated, there is false ego. Když nejsi osvobozen, tak falešné ego tam je. And we have the second habit to identify with the body. To je náš prostě zvyk stotožňovat se s tělem. And we see others through this good and bad of the body. Vidíme ostatní skrze to dobro a zlo, co se týče těla. So patience is important. Takže trpělivost je důležitá. Yeah, that help. Yes. We can see in this examples the difference between devotees and non-devotees, and we can see how powerful is three modes of material nature, because only devotees are up of this modes, because Mam Chayurya, Vicharyan, Bhakti, Zaguna, Dharma, only devotees are transcendental, and others are under the rule of the three modes. Yeah? Yeah. So you can see this, the power Power of the illusion. and over of the three modes. Yeah. Můžeme vidět rozdíl mezi oddanými a neoddanými, že ty oddaní vlastně jedině jsou zbaveni těch kvalit a ostatní jsou diktátem vlastně těch kvalit přírody. Yeah, that's when the devotee went to Prabhupada. Jeden oddaný šel za Prabhupádu, Said, Prabhupada, thank you. Without you, I would have been always in Maya. říká, Prabhupádo, děkuji vám, bez vás bych byl neustále v máji. That Prabhupada replied, Prabhupáda odpověděl, you are always in Maya. ale ty jsi pořád v máji. And that's the fact. To je fakt. The last few moments we can think of Krishna, we are transcendental. Párkrát si vzpomeneme na Krišnu, myslím si, že jsme transcendentální. But it's a question of changing our desire.
A je to otázka změny naší touhy. Someone asked Srila Prabhupada, what does it take to become, how long does it take to become Krishna conscious? Jednou se zeptali Prabhupády, jak dlouho to trvá stát se vědomím Krišny. Prabhupada said, just a moment. Prabhupád řekl, jenom okamžik. And it's true, if we want really, we can now think of Krishna. A je to pravda, když bychom chtěli, jak můžeme teď myslet na Krišnu. But next moment you must also think of Krishna. Ale ten další moment taky musíš myslet na Krišnu. And the material energy will not allow you. A ta energie ti to nedovolí. If the heart is impure, you cannot. Pokud srdce není čisté, tak to nedokážeš. Because Maya is in our heart, Že mája je v našem srdci. in the form of lust, anger, greed, madness, illusion, envy. V podobě chtíče, chamtivosti, závisti, iluze, těch 6. Yeah, that and yeah, as long as our heart is impure, this false ego is there, this fight is there. Že dokud srdce je nečisté, tak je tam falešné ego. Srila Prabhupada said, Krishna consciousness is a war with Maya. Pára řekl, vědomí Krišny znamená vyhlášení války máji. But this Maya, Mama Maya Dhrajya, Krishna said, this Maya is unsurpassable. You cannot fight against it. Krišna Too říká, strong. Krišna říká, ta mája je nepřekonatelná, nemůžeš proti ní bojovat. But Maya Metam Tarantiti, if you surrender to me, then Maya Metam Tarantiti, then you can surpass it. Ale pouze když se odevzdáš, potom můžeš máju překonat. So if we serve Krishna, Takže když sloužíme Krišnovi, we are under the spiritual energy. tak jsme pod vlivem duchovní energie. We are not under the material energy. Nejsme pod hmotnou energií. You cannot fight with the material energy, you will lose. S hmotnou energií nemůžeš bojovat, prohraješ. But you can get out of her influence Ale můžeš se dostat z jeho vlivu by Krishna consciousness. pomocí vědomí Krišny. Yeah. So we try our best to every moment to be Krishna conscious. Takže se pokoušíme, jak nejlíp to jde, každým okamžikem si vědomí Krišny. And that's the purpose of our sadhana, is trying to come to that point. To je cíl naší sadhany, že se snažíme dojít na tu úroveň. We practice. It's not the real thing yet, but we practice. Ještě to není ta skutečná věc, ale my to zkoušíme, praktikujeme. And that practice will help us to purify and to think more and more on Krishna. Tato praxe nás očistí a pomůže nám myslet víc a víc na Krišnu. Hare Krishna. Thank you very much. Chanting Srimad Bhagavatam ki, Srila Prabhupada ki. Maharaj ki jai.